Dobrý učitel je pro mě takový, který připravuje žáky tak, aby obstáli hlavně v každodenním životě, svém současném i tom budoucím. A nejen v testu či zkoušení u tabule. Cením si především kolegů, kteří vědí, že občanství je víc než vědný rozbor. Když přijeli návštěvníci z budoucnosti zachránit naši planetu, hledali velikého učitele Adama Bernaua marně ve škole. Byl to totiž důchodce neučitel, děda drchlík. Já ale věřím, že v našich školách takový velcí učitelé opravdu jsou. Nominujte je na cenu Global Teacher Prize, ať se o nich dozví co nejvíce lidí.